večer. Děkuji. Děkuji, dobrý večer. Já mám takové dvě věci, které mě zatěžují v poslední době hlavu. Jednak jsem zjistil, že já jsem na jednom místě v Praze bydlel nejkratší dobu, asi 2 nebo 3 roky. Je to asi 21 let. Ale některé státní instituce si to místo tak oblíbily, že mě tam pořád posílají poštu. A je to třeba Správa sociálního zabezpečení, která se mnou intenzivně komunikuje pořád kvůli něčemu, ale vyúčtování pošlou tam. A stejně tak další. A já tam nebydlím, tam nebydlí nikdo ani z mých příbuzných. Takže já se to pak dozvídám náhodně, nebo najednou přijde někdo za některým z mých synů, nebo žen, manželky, bývalý, současný, a předává jim poštu a ona už je zase rok stará, protože to rok někde leželo. A to já myslel, že stačí, když se jaksi přihlásím na policii, mám občanský průkaz, všude si ho fotěj, někdy si k tomu fotěj i mě, jako všude to odevzdávám, je to k ničemu. Mně chodí pošta některá na moji 21 let starou adresu, kde jsem bydlel 3 roky, od té doby jsem se 2x stěhoval. Čili já žasnu, že v téhle zemi vůbec někoho najdou, když to takhle funguje. A pak je druhá věc, co jsem, myslím, slyšel dneska v Radiožurnálu diskuzi, z který vyplynulo, že poslankyně Černochová chtěla vyvolat na schůzi poslanecký sněmovny diskuzi o tom, že ministr Stropnický, alias můj kolega herec, hraje u konkurenční stanice v seriálu nevhodnou roli, protože jsou tam znevažováni vojáci jako lidi, kteří užívají drogy. A on, že se k tomu jako ten vyšetřovák nebo co staví nevhodně a že tím znehodnocuje českou armádu. Chtěl říct poslankyni Černochový a všem dalším občanům. My, když něco hrajeme, tak to není pravda. Já když ve filmu kradu, tak já jako člověk nekradu třeba. Já když vraždím, což se zatím moc neděje, ale občas, tak já nevraždím jako opravdu. Nebo to se neobsazuje tak, že se řekne, na toho zloděje vemte Krause, protože on krade. To je skutečně jenom fikce. Arnold Schwarzenegger byl guvernérem Kalifornie. Má svaly. Ten, kdyby se choval jako guvernér, jako ty role, který hraje, tak by od něj nikdo z kanceláře nikdy nevylez. Protože by je umlátil. Ale promiňte, vysvětlovat v dnešní době lidem, kteří jsou v parlamentu, že když něco hrajete, takže to neznamená osobní identifikaci, že to nejste vy, mně přijde hrozně smutný a legrační zároveň. Ale považoval jsem to za nutný.